Ahoj, ahoj, máme tu víkend a já jdu vymyslet něco rychlého k obědu, aby jsme mohli jít pracovat. Na autě venku je výjimečně nádherně, takže je potřeba toho využít. A chci udělat něco rychlého a něco prostě dobrýho, ale aby to bylo rychlé, aby to bylo ideálně ze zbytku a z věcí, které potřebuju spotřebovat. Tak, co já jsem tu našla? V lednici kvitá, který už je takovej unavenější. Furt jako dobrý, ale už to není úplně vončo tončo. Květák, už hodně dlouho starý batáty, ale furt jako vypadají velmi dobře. Takže z toho já udělám pyré, svařím to dohromady a aby to mělo super čupr chuť, tak jsem si vytáhla z lednice vývar. Takže si to uvařím ve vývaru. No a k tomu bude, vydržte někoho, já ti to hned povím, jo? Protože malý moc nemusí ryby. Nechápu, miloval je, ale to se prostě k tomu patří. Tak nám udělám s Peťou tady tu tresku tmavou, krásnou, tady ty stejčky. A jemu k tomu udělám tady ty koule. A tohle jsou přesně ty, o kterých jsem vám říkala, že pokud je náhodou koupíte, tak si nechte tu krabičku a já ji právě využiju na to, že si pak do toho udělám ty třeba drožďový nebo jiný knedlíčky, nebo samozřejmě klidně masový kuličky a dám si to takhle ten tvar zamrazit, takže samozřejmě se to vymeje, že jo. Takže úplně perfektně jako taková formička, klidně si to skovávejte, bude to úplně skvělý. Tak, já už jsem se tady nechystala na rybu, většinou dávám jenom kmín, sůl, to mám úplně nejradši, ale dneska jsem měla chuť na trošičku takového něco výraznějšího, protože přece tohle bude hodně jemňonký. Takže jsem dala grilovací koření a na to jenom plátky másla, to poputuje do trouby, tady jsem si rozdělala jenom květák na velký růžičky, ty, co byly hodně velký, jsem jenom rozpůlila, košťál si samozřejmě skovám a dám se ho do mrazoše, do toho sáčku, který pak používám na různé krémové polívky, vývary a tak dále, takže to nevyhazovat. A teď už nakrájím batáty. Tak batáty nakrájeny, já jsem si udělala jen takový slabší půlplátky, protože přece jenom ten květák nepotřebuje tolik a teď si to zaliju vývarem, ale já ho tam nechci dávat hodně a nechci to vlastně ani ponořit, jako když vaříte klasický brambory, takže to spíš nechám dusit a chci ho tam dát opravdu jenom tu sklenici tuhle, aby jsem to pak s ním mohla rozmixovat, už jenom přidat smetanu a nechat to jako takový krémový pyré a samozřejmě ho nechci slivat, to by byla hrozná škoda toho vývaru. Ale chci ještě jenom dát tip, pokud máte tady ty vekovky, tak do toho krásně můžete dávat právě i ten vývar, protože když já do toho naliju vařicí vývar, buď používám ty šroubovací a když mi třeba došly, nebo nemám, nebo chci použít tyhle, tak ty šroubovací otáčím dnem vzhůru. Tyhle normálně naliju jenom vývar, rychle je zacvaknu, dám tam samozřejmě ten vařicí vývar a takhle vám klesne ten jazyček, to znamená, že je to zavařený, že to prostě, podívejte se, no mě to drží, jako že to neupadne to. Teď vlastně už jsou sundané svorky a je tam jenom to sklo. A vy vlastně jenom tímhletím upustíte ten vzduch, nevím, jestli to uslyšíte. O, cvak. Mám úplně černý, nechtěte je od těch batátů. Teď se to odcvakne a normálně máte nádherný, prostě zavařený vývar, který vám vydrží opravdu dlouho v lednici. Takže ten přesně použiju, ten tam krásně takhle na to vleju. Ani to teď nebudu solit. A ještě se do toho lupnu tymián, ať je to krásně vonavý, to je perfektní kombinace k batátům i k tomu květáku, no a dám to dusit. Tak, tymián jsem hodně promnula, aby tam nezůstávaly ty kousky, když budu to mixovat, ale nemuselo by se třeba a samozřejmě lehce sušeného česneku tam dám taky, vy co ho nemusíte, tak jste u mě blbě, protože já dávám česnek skoro do všeho. A ještě tam dám trošku kurkumy, která je samozřejmě skvělá, protizánětlivá a tak dále a tak dále. Dodá tomu nejenom barvu, ale prostě chuť v podstatě skoro žádnou, ale je to takový ten, je to něco prostě navíc, co určitě se jako vyplatí přidat. Tak a koule udělám úplně jednoduše ve fritéze v horkovzduchu, já ji mám zrovna vydrhnutou, takže si tam dám papírový košík, protože opravdu nechci, aby byla jako čuňas. Počkejte, teď mi to nejde tady vysypat. Tak, teda ty kuličky nejsou ochucené jako třeba, když si koupíte švédský z IKEA, jo, tak s tím počítejte, trošku si je dochuťte případně, já použiju jenom trochu grilovacího koření asi a... Jasně, rozhodně. Tak takhle jsem to nechtěla. Trošku by to vypadlo. Nevadí, já to promíchnu takhle s tím zbytkem. A musím vám říct, že jak jsem si... já jsem chtěla říct, vzala jsem na milost. Jo? To by znělo tak jako blbě, ale víte, jak jsem ukazovala, že mi posílali ten hořčík, tenhle ten sypkej.
Tak jako nemůžu říct, že by prostě člověk, že bych z toho byla úplně odvařená, že bych si říká, jo, já už prostě jiný nekoupím, protože tam ten je v kapsli, ten, co používám, já prostě polknu, hotovo, jo. A samotný, jako, že by to byla nějaká hitparáda chuťová, taky ne. Ale co jsem si fakt jako oblíbila, a chápu, že si na tom někdo může vypěstovat závislost, je, že když prostě cítím, že mě bolí hlava třeba jako teďkon, tak si dám pořádnou vrchovatou odměrku a smíchám to. Já mám moc ráda tyhle ty od Velexir, tyhle ty tablety multivitaminové. Já jsem je kdysi taky mývala ráda, ale samozřejmě na jí dobrou kvalitu je úplně jako, chápete, velice složité. Tohle je fakt super kvalita. Nestojí až, jako, nejsou levný, ale nestojí zase jako tak moc. A je to, mají různý typy, tohle je zrovna B-komplex, C-čko, magnézium a zinek, ale chápete, je tam prostě jakoby toho samozřejmě málo, že jo. A já hlavně jsem si udělala takový fígl, že já si neberu celou tu tabletu, ale já ji buď půlím, tady je půlka, podívejte se, jak je to obarvený, je to fakt jako i tak chuťově dobrý, a nebo si ji čtvrtím, protože tohle je fakt taková ta gigantická sklenice z IKEA, asi znáte. Já si dělám tu menší, dneska jsem si dala velkou. A já si tam dám jenom čtvrtečku té tablety, jen tak na chuť, jen tak jako ochutit, pak si tam lupnu ten hořčík. A je to dohromady prostě taková super limča, dala jsem si tam i led, protože nám neteče vyloženě jako ledová voda, jej tady nechci otáčet prostě desítky litrů kvůli tomu, abych měla studený pití. A tohle je strašně dobrá kombinace, prostě takový fakt pitíčko, když máte chuť na nějakou limču, my normálně jako limonády nepijeme, ne, že nám nechutnají, ale protože nechcem prostě další cukry, nechcem prostě zbytečně tady ty věci kupovat, ale tohle je fakt moc dobrý. Tak to je takový tip ode mě, jestli máte třeba, nebo chcete si koupit, nebo občas dá něco dobrýho, ale zdravýho, tak super. A tohle to se určitě koupím taky sebou, protože to je... Já jsem měla vlastně, u něj mají myslím tři typy, všechny tři jsem měla a fakt jsou moc dobrý, každý trošičku na něco jiného, ale já vždycky to beru s rezervou tady ty vitamíny, jo, protože prostě ona tam není jako dávka, která by byla dle mého názoru dostatečná, takže to opravdu beru spíš jako chuťovku. Já si to vyloženě kupuju na chuť, když si chci dát něco, si dám čtvrtečku tabletky do skleničky a prostě mám drinčíček, no, ale třeba vám to k něčemu bude, je to samozřejmě z pravé bio, to víte, takže takový tip. Tak, tady je dovařeno, zelenina se dělá, pardon, mi nedošlo, že vy přes páru vůbec nic neuvidíte. A já ještě udělám ale to, že si radši sleju trošku toho, ono tam zbylo malinka to, ale radši si malinko toho vývaru sleju, protože tam ještě budu dávat smetanu, aby to nebylo zase úplně vodový, tekutý jsem chtěla říct. Takže se ho sleju a když se ho tam zase přiliju zpátky a rozmixuju. Tak, dám si aspoň kousíček másla, dám si samozřejmě smetanu, byla by lepší čerstvá, ale já tu bezlakt zkrátka mám vždycky doma, aspoň v téhle formě, protože nemůžu jen tak skáknout do obchodu. A pak uvidím, jestli tam ještě vrátím ten vývar. A jenom jsem chtěla říct, opravdu stačí fakt jenom na dno a ono se vám to krásně porusí, nemusí to být zalitý, přestože to jsou brambory, batáty a tak dále. Ale co by byla hrozná škoda, pokud tohle zbyde, určitě to nevylejvejte. A klidně to použijte do krémové polívky, nebo se to zamrazte do nějakého kelímku a zase dejte třeba do krémové polívky. Je to škoda to prostě vylejt a vyhodit. Aspoň teda za mě. Je to krásný, krémový, vynikající, jemňonký, ale prostě skvělou příchuť. Určitě zkuste tuhle kombinaci. A tohle, jak jsem říkala, to já si skovám, ale teď to ještě využiju jinak. A normálně si na to dám ten hrnec, na tu misku, aby mi to nevychladlo, protože ještě dodělávám rybu. Samozřejmě musí člověk dávat pozor, jo, nesmíte to dělat u dětí a tak dále, nebo asi to nemusíte dělat vůbec, ale já tady mám prostě vařicí vývar a chci, aby mi to nevystydlo. Můžu to dát do peřin, ale nevím, jestli to někde mám opatlaný, takže to vyřeším takhle. Ryba hotová, já jsem to nakonec musela přehodit, protože ta ryba mi v troubě si vůbec nechtěla dělat. Pozor, je horká ta... Pozor, Daninku, to je vařicí, teď vyndaná z trouby. A takže ryba nádherná, pirečko hotový, kouličky hotový a my jdeme co? Jíst. Jíst. Tak, oběd slupnutý, kluci nadšený. A ještě víte, co mě napadlo, že vám takhle zbyde? Prostě taková malá porce, tak by se do toho dal krásně využít právě ten vývar, lupnout to do toho a máte z toho krásnou krémovou polívku. Co? Můžete mít takhle dva v jednom, anebo si i část odendat a vlastně udělat si z části polívku, z části pyré, mít to třeba na další den. Zkrátka spotřebovávat všechno, co jde. Víte, co já chystám? Mali tady má kamaráda a já jim takhle dělám občas domácí kino.
Tady jim peču takový, v podstatě je to, jak kdybyste udělali bábovku, ale dělám jim to v takových maličkých formičkách, něco jako madlenky, aby prostě měli takový jednohubky a dělám jim k tomu takový jako posezeníčko. Takhle chystám podnos, udělám jim, každý, aby měli stejně, udělám jim popcorn, koupila jsem výjimečně prostě džus, takový ten v krabičkách, který nekupuju, ale zjistila jsem, že to je vodost výhodnější na gauči, než to dá do skleničky, protože to nechcete. A tady jim takhle udělám dobrutky, jim tady seřadím a budou mít takový domácí kino, zatáhnu jim venkovní žalusky a pustí se nějaký krásný film a prostě užiju si to spolu. Tak podívejte, mají to hotový, já mám to natočit v tom čurbajzu, protože už se dožadujou, jediná zdravá věc je okurka, jo. Ale nevadí, mají tady popcorn, mají tady ještě karamelový popcorn, ten nikdy nekupujem, ale říkala jsem si prostě občas, když se si nezboří. Pak tady mají takový ty biosaury, nebo jak se to jmenuje, že jste viděli. No a okurčičku aspoň, a džusík a doufám, že se jim to bude líbit. Dám jim to takhle na gauč, každý si k tomu sedne z jedné strany, obložím je polštářem a pustím nějakou hezkou pohajdu. Tak samozřejmě není večer, tak tady není úplná tma, ale tak lepší než nic. My ještě máme vlastně vedle světlovody, takže tam teď jde taky světlo. A tady mají nachystaný Netflix, tak jsem zvědavá, co si pustí. Doufám, že u toho vydrží aspoň třeba čtvrt hodiny, než to slupnou a nebude to je to bavit, ale i to si myslím, že se počítá. A já půjdu místo odpočinku. Co? Ano, vyndavat nákup pro změnu. Jinak další tip ode mě. Omlouvám se za tu tmu, ale já tady prostě mám teď zataženo, takže kvůli tomu vytahovat nebudu žaluzie. A našla jsem od Galbány, vůbec jsem netušila, že Galbány dělá nějakou šunku. Měli v akci, tak jsem ji koupila, protože vyšla asi na 62, něco takového, po slevě. Je to 100 gramů prosciutto crudo a je to zase jenom maso, sůl, nic víc. To jsem teda měla velkou radost. Takže můžete kouknout i po ní. Podle mě 100% neměli. Je to asi novinka nejspíš na rohliku, protože já jsem fakt prolustrovala všechny sušené šunky, co tam měli. Tak můžete vyzkoušet i tuhle. Vypadá velmi dobře, jako takhle na pohled. Tak mi to nedalo. Aspoň jsem ještě udělala mrkev, jdu jim tomu napíjet, ještě aspoň mrkev, ať to mají trošku takový zdravější a barevnější. Máme tu neděli, nějaký to ranní vařeníčko. Tady se ohřívá pánev na vajíčka. Dneska si budeme dělat vajíčka spolu s Petěou, což často není. Takže se na ně dáme tady slaninku, mám koupenou. Ten jsem dlouho neměla se slaninou, se těšíme. A tady už máme nachystaný zbytek špeku z lednice, co chtěl spotřebovat, hromadu cibule a játra. A to bude játrová paštika. Já jsem tady vystřelil špek z pánve. No a tady už namazaný chlebík. Starej, ale domácí a on je skvělý, prostě i starej, stačí dát jenom na sladší plátky. Cibulka samozřejmě připravená do vajíček a pažitka připravená. To mám krásnou z loňska na záhonu, už takhle pěknou. Tady už se dělá slanina a do té cibulky si lupnu hromadu tymiánu, nechám ji pořádně, nechám uvolnit tu vůni z něj a pak tam teprve dám játra. Mám asistenta, co mi drží mobil, takže to je hned o něčem jiném. Bojím se toho, dám toho tam fakt poměrně hodně. Nechám pěkně tu vůni. To mě naučila babička, když jsme dělali naší legendární tymiánovou polévku. Najdete ji samozřejmě u mě na YouTubeku. Opravdu doporučuji zkusit. Tak právě vždycky takhle uvolňovala vůni tymiánu na tom tuku. No jo, už je to krásně cítit. Teď se to vaří líp ve dvou tady. Tak. A tady jsme přidali cibulku. Už se nám to přesnohlo, ona je ta slaně hodně masitá, že tam je hodně málo tuku v ní, což samozřejmě je fajn pro nás zdraví, ale ale to vůbec nevadí tady, to se krásně potom dostane ta chuť do těch vajec, takže nevadí. Počínám tu digestoř, to se omlouváme, ale bohužel bez toho by to prostě se promíchneme. Tak a už do toho lupneme ty játra. Trochu nesolím. Je to kilo jater.
asi 4 cibule, nebo kolik jsme dali. Právě těm nesolím nic, už jsem se říkala, jenom prostě promíchnu. Tady se ještě slovím pánek trochu druhou. Tak, nechám zatáhnout. Samozřejmě těch variant, jak dělat játra, je úplně tak bambilion, takže záleží na vás, jak to prostě máte rádi, co máte rádi za chuť. Ještě si to otepřím pořádně. Přidám si sušený česnek. My nešetříme, je to na vás, jak to máte rádi. Tak, játýrka jsou skoro hotový, já si tam přidám na zimní smetanu, samozřejmě nemusíte, pokud prostě to neděláte, nejste zvyklí, nemáte rádi, je to úplně čistě na vás. Promíchnu si to, nechám se to asi chvilku povařit, mezi tím se jdu samozřejmě věnovat vajíčkům, protože už je čas. Takže se tam lupnu takhle vejce, už jsem se to hodně stlumila, aby opravdu tam je potřeba u toho nerezu to fakt rychle stlumit a dá to na minimum. Já mám teď ze 14 stupňů, nebo ze 14, ne stupňů, co to je, ze škály 14 mám teď trojku, jo? Takže opravdu málo, aby prostě jste hned z toho neudělali takový ty vajíčka do bezvědomí, to my úplně jako nemusíme. Tak se z lehinka povaří. Tady si to stlumím pro změnu, protože tady to není potřeba, aby to tak bublalo. Tak a pomalinku. Ty žloutky se snažím udělat až naposled, ale teď jak tady čučím do kamery a sleduju dvě, tak mi to jde blbě. Většinou udělám ty bílky a pak teprve až přidávám takhle do toho ty žloutky. Někdo solí vejce až na talíře, já se přiznám, že radši solím už prostě při té přípravě. Milionkrát viděnou u mě tady tu Redmond sůl s česnekem. Pěti, míchni prosím tě ty játra, když už tady seš, tak toho využijeme. Tak podívejte se, vidíte, že se krásně, vidíte, nic se nepřichytává. Ten výpek z té slaniny, ten tmavej, tak se naopak nádherně do toho dostane dovnitř, takže vůbec ta pánev nebude jako zapřipečená, ale vidíte tady ještě na konci, ale krásně se ty chutě takhle dostanou do toho. To je přesně to, co chceme, že ano. Tak a v této fázi už játýrka můžeme osolit. Takže osolím. Šup. Tak využiju asistenta, ať mi tady chvilinko pomůže, já si tam ještě přidám grilovací koření. To nedávám vždycky, ale dneska prostě mám tak jako chuť to tam dát a trošku to udělat jinak než jindy. Ať je to takový jako trošku ochucenější a pikantnější. Samozřejmě pokud máte chuť, můžete si tam dát mandle nebo prostě nevím, brusinky nebo něco, ale já teda se přiznám, že máme radši, nebo já mám radši tu chuť takhle jednoduchou a zapomněla jsem na kmín. Tak, ten bych tam taky zdala ze začátku, ale zapomněla jsem, ale vůbec o nic nejde, prostě ho tam jenom přisypu. Játra dávám, my moc nemusíme celý, nebo játra, Peťovi je to jedno, a dávám drcenej. Tak a teď už by ty játýrka, když jsou hotový, jenom se rozmixujou. Játra, my máme rádi, nebo já mám ráda rozmixovaný, můžete nahrubo, najemno, jak jste zvyklí, dám do skleniček. A vlastně až trošičku vystydnou, tak je zaliju gíčkem, aby se to pěkně konzervovalo a hotovo. No a vajíčka, podívejte se, jsou stále krásně krémový. Teď se snaží, jde mu to dobře. Tak, my protože se potřebujeme najíst, tak já prostě játra vypal, lepší by to bylo udělat hned, ale vajíčka, chápete, mají přednost. A páč je víkend a my si pěkně chceme rozmazit, tak já tam takhle přihodím pěkně hrst parmezánu. Ten tam Petě zase vmíchá. Krása. Tak já teda jsem přiklopila, dala jsem jenom na jedničku, aby zůstaly teplý, ale musím vám říct, jo, že takhle s tím asistentem, kterýho já tady nikdy nemám, je to mnohem lepčejší. Třeba když můžete natáčet, tam vám tady hezky míchá. Podívejte, díky tomu, jak byly opravdu na málo, tak se úplně nádherně krémově dělají. Ale nemusíte se bát, to není takový to krémový, že je syrový. Jo. Já nenávidím syrový vejce. Já prostě pro mě jakýkoliv bílek, který není hotový, je pro mě úplně blivajs. Takže opravdu to není jako syrové krémové, ale prostě je to krásně udělaný, nádherný. Tak a samozřejmě tajemství, které u mě vidíte už asi tak po miliontý, je velká žíce lučiny, je to pro dva, takže jinak dávám žičku vrchovatou, tady dám vrchovatou žíci. Ta se tam pěkně vmíchá, pokud máte domácí, já teď domácí nemám, ale vidíte ji u mě pořád, tak ji budu teď dělat
tak domácí nebo koupenou, je to jedno, našlehanou nebo klasickou, tato byla zrovna bylinková, jestli to je bílý s bylinkama, je to úplně šumák. A ta vám udělá právě tu dokonalou, krémovou, nádhernou konzistenci. Táto volízni. To je myčka rychlá. Tak, podívejte se na to. Pardon, právě mi to padlo na prso, ale to jste naštěstí neviděli. Takhle krásný. Dáme si tam pěkně část pažitečky. Došly nám malý misky, takže jsme si museli půjčit od malého, tak máme kočičku a lištičku. Krásně to posypeme ještě pažitkou. Páčtý není nikdy dost. Bože, miluju bylinky. Tak a půjdeme dlabat. A ještě to, co jsem vám, pardon, ukazovala, co dělám vždycky, jakmile, ona nebyla extra napečená, ale jsou tam malinký ty rezidua, dám vodu, dám úplně na max, jak se to začne vařit, přidám trošku jaru, pokud je to hodně připečený, sodu. Ale když ne, stačí kapka jaru, prostě nechám jenom chvíli provařit, pak to krásně prostě jde umýt, úplně bez problému. A jdeme na to. Tato, vem se lištičku. Vem i kočičko. Stylově jsme si k tomu vzali dětskou žíci. Dobrou chuť. Bylo to moc dobré. Koukejte, jak jsou hezký ty mističky. Ňaminka. Tak, teď už rychle na ty játry. Já jsem se tady pomalinko roztopila pěkně máslíčko. Já jsem říkala gíčko, ale samozřejmě, že teda i gíčko. Ale myslela jsem máslo, chtěla jsem říct máslo. A protože já, někdo jako gíčko si třeba namaže i na chleba, já to nemusím, takže já radši máslo. Ale samozřejmě můžete zalít klidně i sádlem, že jo, to je na vás. No a pak jsem mu tyčák, nějaký dobrý, výkonej, prostě tyčák. Tohle zrovna asi uděláte jakýmkoliv tyčákem. A pěkně to rozmašíruju a úplně rozmixuju do hladka. Paštika je takhle krásně jemná. Já už jsem si tady připravila vekovky, můžete to dát samozřejmě do jakýchkoliv skleniček, zavařovaček, že jo? Ale stejně to poputuje do lednice, jo? To není jako určený, to nebude sterilizovaný a nebude to jako ve špajce, bude to prostě paštika, která bude jenom v lednici. A možná jsem trošku přehlásila skleničkám, ale nevadí. No a nadám si to do skleniček, pěkně horký zaliju tím máslíčkem, tady potřebuji promíchnout trošku a bude to, nechám vychladnout, zavřu, nechám vychladnout a dám do lednice. Tak já se takhle dám do sklenice, pořádně to sklepu, ještě jsem to uhladila lžící, je to spíš info pro někoho, kdo třeba nevaří nebo nedělá to až tak často, aby tam prostě bylo ta plocha co nejvíc hladká, není to jako pest. Zásadní, ale prostě, kdyby tam byly velké hrbolky, tak budete potřebovat hrozně moc másla na to zalití. Pak to jenom takhle jemně přeliju máslem, rozprostřu vlastně po celým. Takže to nebylo úplně super hladký, ale jako v pohodě. Přikryju si rychle a takhle vlastně potom to vypadá. Ale říkám, můžete dát do normálních obyčejných samozřejmě zavařovaček. Ale tohle je taková super velikost a já je mám k dispozici doma, že jo, tak proč nepoužít. Tak paštiky hotový. Vlastně vyjde jich takhle 5 těchto 370 ml z 1 kg jater, ať máte představu, že toho opravdu není moc. Takže pokud budete dělat z půl kila, tak nečekejte, že to bude jako x sklenic. Já prostě vždycky dělám aspoň z toho kila. Tak, tady si zbytek toho másla přepouštím pomalu, protože to rozpuštěné máslo, pokud hned nepeču a tak dál, tak mi připadá prostě lepší ho zpracovat touhle cestou. Takže jsem si připravila malou sklenku, pak si to do toho jenom předsedím a budu mít prostě přepuštěný máslo, který já používám pořád. No a co jsem to chtěla ještě říct?
No, samozřejmě je hezký. Mě teda dvě poputují jako dárek, takže nám zbydou jenom tři. Ale co jsem ještě chtěla říct, je, že samozřejmě moc hezky, když do toho dáte, což taky často dělávám, ale teď prostě nebyl prostor. Vy samozřejmě vidíte jenom to, co já vám tady natáčím, ale nevidíte ten zmatek tady, jak se tady lítá a tak dále. Ale třeba dát do toho pěknou větvičku tymiánu, nebo do toho dát ozdobně prostě mandličky třeba. Jo, jako těch možností je spousta, jak to udělat takový jako hezčí. Ale je to prostě i takhle super, je takový domácký a je to samozřejmě fajn. No a já si jdu vrhnout tady do uklidu, tady toho bordelu. Druhou stranu vám ani nebudu ukazovat. Tady mi všude vystříkala ta paštika, takže prostě je to úplně všude. No prostě bordel, bordel, bordel. A samozřejmě poctivě i na druhé straně bordel, takže jdu se na to vrhnout a spacifikovat kuchyň. Tak já už to dělám pesto, akorát jsem to samozřejmě zapomněla jako vždy natočit. No, to ten skvělý eolien. Eolien, nevím, blbě se mi to čte. Zpravé bylo z té odrůdy kolovy, úžasný olej, ale oni tam mají všechny ty oleje úžasný. Tady už mám skoro všechno na prostě hromadu toho, ale ty jsem vše přidala další. A nemám bohužel pínie, ale můžete tam samozřejmě dát cokoliv, takže já jsem tam dala mandle, kešu, pecorino, sůl, oliváč samozřejmě, česnek nedávám, páč už tady je česnek a může to být jako jemnější, pokud máte hodně rádi pikantní, takový ten česnekový, tak si klidně ještě přidejte klasický česnek, ale je to vlastně zbytečný, i když dřív jsem dávala. No a jenom rozmixuju pesto hotový, zapomněla jsem, že jsem chtěla ještě dělat tu sůl, tak využiju aspoň ten zbytek. A nebo pak mě napadlo, že bych si udělala lučinu s medvědím česnekem domácí. Tak teď je to těžký, jako váhám, jo. Doporučuji, pokud si děláte pesto, vždycky ten česnek předem vyperte a osušte. Ne někde na slunci, to by leknul, jo, ale zkrátka vysušte třeba v utěrce, aby prostě nebyl mokrej, protože potom prostě byste v tom měli vodu a to pesto by nemělo tak dlouhou trvanlivost, takže určitě je lepší to vysušit. No a pesto hotový, a co myslíte, že bude dneska k obědu? Samozřejmě těstoviny s pestem, když už ho tady mám, tak ho rovnou využiju. Koukněte na to, to je jarní vzpruha, vitamíny, no prostě úplně bomba. Jarní vzpruha level milion. Ta zelená, to ono z toho se nepřenese na ten displej, ale ta zelená, to je prostě barvička. Tak a teď už já už jdu na tu sůl. Jediné, co jsem si udělala, je, že jsem si oprala, osušila ten česnek, natrhala jsem ho do toho, a přihodím si tam sůl, já si tam dám tady tu Redmondiáckou, protože když už tak chci, aby to fakt bylo super čupr kvalitečka, ale samozřejmě, že teda jakoukoliv jinou sůl a nechám to pořádně prohnat mixerem, aby se to úplně jako rozmixovalo na takovou směs. No a pak vám ukážu zbytek. Tak, neumím říct množství soli, prostě záleží, kolik máte česneku a jak moc chcete, že jo, aby to bylo jako silný, nebo rozumíte mi, jo, jestli to má být spíš sůl, tak jako jemně příchutí, anebo něco jako výraznýho, sůl můžete vždycky přidat, to není problém, takže neumím říct množství, dělejte odhadem. A já ještě mám tady tu košer, ona by byla lepší, jemná, jemnější, ale tu teď prostě nemám. No a jediné, co teď udělám, je, že si to přesypu takhle na plech, já si to teda dám i na papír, ale určitě to není potřeba, ale tenhle plech zrovna není úplně ideální, až je takový ten roztahovací, prostě takový plech na prd. A rozprostřu si to pěkně po tom plechu. Tak, nemám toho moc, samozřejmě byla bych radši, kdyby toho bylo mnohem více, ale lepší než nic, sklenka z toho bude, akorát už hold nebudu moc rozdávat, jak to ráda vždycky dělám a hold rozdám někdy příště, když letos teda nevím, jestli ještě někde nějaký medvědí česnek bude, nebo já jsem, jak víte, na něm nebyla, já jsem dostala, takže jsem byla úplně šťastná. No a snažím se co nejvíc takhle rozprostřít a protože dneska venku nádherně, tak to úplně jednoduše lupnu ven na sluníčko a nechám to tam krásně sušit, akorát to v noci nesmím zapomenout, pak přinést dovnitř. Můžete sušit i v troubě, ale proč jo, když je teplo, je to úplně zbytečný.
outfitovky máte rádi, tak si dáme i dnes. Mám obyčejný černý šaty, který jsem si šila vavlněný, boty od Bílenka, bundička už stará, stoletá, džíska, šperky od Bílé Blaho, česká značka a česká značka Laco je ta taška velká. Krásné dobré ráno, raníčko, máme po víkendu. A já vás jdu pozdravit, já jsem o víkendu absolutně nic netočila, i když toho byla strašná spousta, co by se dalo natočit, ale já jsem upřímně nechtěla, protože to byl nádherný víkend, vlastně dá se říct prodloužený víkend. My jsme si udělali vejlet vlakem do Prahy a sešli jsme se se starším synkem a že jsme spolu všichni na jídlo a pak jsme se viděli se Šárkou a s jejíma dětma, bylo to prostě úplně nádherný, ale já tyhle ty vzácné momenty se snažím nechávat si pro sebe, pokud to není nějaký třeba častější výlet nebo něco, kde mám pocit, že to jako není až tak hloupý natáčet, nebo nehloupý, ale kde to prostě nevadí, protože se třeba vidíme častěji, ale tohle jsou fakt takový vzácný okamžiky, že jsem vždycky šťastná, že prostě si to můžeme prožít a užít sami. Bylo úplně nádherný počasí, úplně přenádherný, takže to byla prostě pecka. No a já teď ráno jedu za máminou kamarádkou, kterou jsem už strašně dlouho neviděla, jedem tam teda i s mámou a je to strašně fajn ženská a ona si koupila klacovský stav a dělá různý prostě jako šály a takovýhle nějaký plédy, asi já vlastně ani nevím, ale ze všeho možného říkala, z hedvábí, z merina, prostě z různých dalších věcí, z bavlny a jsem tak strašně natěšená, tak strašně zvědavá, miluju tady tu práci a strašně moc si vážím kohokoliv, kdo umí cokoliv prostě rukama udělat, takže se na to těším a samozřejmě pokud budu moc, tak jí ráda pomůžu, že to paní v důchodu, doufám, že to nevidí, že se nebude zlobit, že to říkám, ale pokud budu moc, tak ji samozřejmě hrozně ráda podpořím a třeba bude mi nějaký web nebo něco, tak vám ji nazdílím. No a uvidíme, jestli to třeba dneska půjde, já vám určitě nebudu natáčet jako nic tam přímo jako s něma dvěma, ale třeba bych mohla natočit aspoň jak to vypadá a co dělá, třeba to půjde, jo, uvidíme, já nevím, ale nechci to úplně slíbit. A já vám chci touhle cestou popřát i krásný den a ať prostě se nadechnete a začnete, to jaro je přece jenom takový pozitivní a strašně fajn, já se taky cítím mnohem líp, sice jsem ještě pořád vyřízená, ale je to tak skvělý, když už si člověk už je na tom jako zdravotně líp a cítí se báječně už jenom díky tomu, že vyjde to slunce a že prostě je krásně venku a lidi se i víc usmívají, mi přijde. Jediný, co prostě nechápu, je, že já teď jsem zrovna tady byla v obchodě a prostě koukám tady na dvou místech pro maminky. To bych já nevím, napište mi někdo, jestli to máte stejně, ale já bych nejraději vždycky vyšla a toho člověka profackovala. Ale prostě máte obchod, kde jsou třeba dvě místa nebo čtyři místa pro maminky s dětma, prostě pro kočárky, pro maminky, chápete, pro kočárky. A zastaví na těch místech prostě lidi, kterým je 60 a žádný, nebo jim je 20 třeba, žádný děti ani kočárek nemají. Nepochopím to, jako jak si tohle někdo může dovolit, jo? Já bych si to v životě nedovolila, když přece pak pojede maminka, která potřebuje prostě se někde zastavit svým kočárkem blízko a chudá pak stojí někde prostě kilometr daleko kvůli nějakému takovýmhle pimpínovi, jo? A nerozumím tomu, proč lidi nemají jako kousek slušného vychování. Tak a já už pofrčím, je ráno, my tam budeme nejspíš celý den, musím už jet, ale chtěla jsem vám prostě jenom tohle říct a nebo s tím autem ne, to mě jenom teď napadlo, ale prostě pozdravit vás a říct vám a tě máte úsměv na tváři, to aspoň zkusíte, že to jaro je opravdu takový prostě nabuzující a pozitivní a je to prostě hned o něčem jiným. Je mi úplně jasný, že to vypadá, že jsem z toho auta ani nevylezla, ale já už jsem celý den mám za sebou, jo, skoro. Ale nic jsem vám bohužel nenatočila, strašně mě to ve finále mrzí, ale nějak se to prostě nehodilo, asi to někteří pochopíte. Každopádně já tady ty věci miluju, úplně jsem z toho byla, jinak jsme se dlouho neviděli, takže jsme si krásně popovídali, bylo to takový prostě takový hezký pohodový den. No a já už jsem si vybrala něco, co si nechám udělat, vyrobit na míru právě tím tkalcovským stavem. A když je tam spousta materiálů, je tam i hodně drahýho materiálu, kdy opravdu už jsou ty
ty výrobky prostě za několik tisíc v řádu, protože ten materiál je strašně drahý a i ta práce samozřejmě drahá, anebo respektive ta práce je strašně levná. A víte, ono se to strašně špatně hodnotí a velmi často potom slyším, jak mi lidi říkají, no to je příšerný, to je strašně moc peněz, to si můžu koupit někde. A vlastně říkala mi to i ta mámina kamarádka, že lidi samozřejmě argumentují tím, že si to koupí někde v Pepku. No tak samozřejmě, jo, ale prostě víte, jak to je, jo, to jako, chápete. A já bych tady vlastně jenom opakovala to, co všechno už prostě vy víte, jo. Takže jasně, koupit Pepku si můžete cokoliv. No, takže já jsem si něco objednala. Objednala jsem si bavlnu, neobjednala jsem si žádný jako speciální, velmi drahý materiál, protože ona tam teda měla i bavlnu, která je úplně jako nejdražší na světě, takže to je opravdu už jako velká investice, ale objednala jsem si něco. Jenom prostě mi to bylo takový hloupý, třeba až tam budu příště, tak mi to hloupý nebude, ale poprosím, jestli by mi poslala aspoň fotečku, protože tam měla přímo na tom tkalcovském stavu úplně přenádhernou látku. A respektive jakoby ten šál, se dá říct, nebo plet, říkejte tomu, jak chcete. A tohle teda nebyl plet, to byl jakoby takový běhun jenom na stůl, ale bylo to úplně nádherný vzor, něco, co naprosto miluju. A byla to taková přírodní nebylená bavlna s takovou jemnou tyrkysovou. Byla to nádherná barevná kombinace, miluju tuhle barvu a nejdřív jsem řekla, že tu. Ale pak jsem si řekla, že bych chtěla, aby to bylo něco hodně speciálního a současně něco velice dobře nositelného. Takže jsem sahla řekla jsem si o přírodní nebělenu a o takovou kávovou, prostě o takovou béžovou. Aby to zkrátka byla velmi, velmi univerzální kombinace, která se dá nosit úplně kdykoliv a úplně k čemukoliv. A to bych právě ráda. Takže jsem si říkala, o takovou dá, ale bude až za dlouhou dobu, protože určitě bude až někdy prostě po našich cestách. Takže to vůbec nevadí, aspoň na to je ten prostor. A navíc ještě ta dotyčná nemá ani, je to prostě celoživotní sen, dělala úplně jiný zaměstnání, ale je to celoživotní sen, tak si jako, teď se omlouvám, že to řeknu, ale v vozovkách na starý kolena prostě pořídila tkalcovský stav. A samý úžasný materiály a je to prostě takový splněný sen, tato ruční práce, takže já vám to vlastně říkám i proto, že vám tím chci říct, že nikdy není pozdě prostě, a dokud jsme na světě a dokud žijeme, tak si plníte svoje sny, i kdyby to bylo takhle v 70 nebo jindy, je to úplně jedno. Plňte si svoje sny a dělejte to, co byste prostě chtěli dělat, to, co chcete třeba dělat celý život, no. Tak já se pokusím, jestli by mi poslala fotku, poprosím ji, a když vám to sem takhle jenom aspoň tu fotku na tom stavu dám. A tenhle stejný vzor bych právě ráda a tu takovou jako přírodní s nějakou béžovou. No a moc se na to těším a samozřejmě, že pak moc ráda pomůžu s nějakou propagací, protože vím, že je spousta lidí, kteří ocení ruční práci, něco krásného a udělám to ráda, když to prostě půjde, no. Tak jo, tak škoda, že jsem vám nic nenatočila, ale přece o nic nejde, nebo chápujeme, že o nic nejde a jakmile to půjde a jakmile budou nějaké stránky nebo něco, tak jistě moc ráda pomůžu, protože si to opravdu zaslouží, je to moc hodný člověk a je nesmírně šikovná, dneska jsem viděla všechno možný, velbloudíků, teda chápete, tyhle ty na tom stavu udělaný z velbloudíků, že z jačíků, že z bavlny, lenta má nachystaný, z hedvábí, z merina, ze všeho možného, ale to merino teda takový to silný, zimnější, už no, spousta variací, strašně moc mě to zajímalo a moc se těším, až bude hotová ta moje. A zase jeden krásný, nádherný kousek přibude do mýho šatníku. Ano, dlouho jste neviděli chleba, dělám si srandu, vím, že je tady každou chvíli, ale poměrně dlouho jsem nepekla takhle nádherný pecen, podívejte se, jak se krásně vydařil, křupavoučkej, nádherný, vysoký, no prostě slast. Opravdu, pokud chcete pít, jděte do toho. A tady už se vrhám na šití, vytáhla jsem po dlouhý době stroj a musím se vrhnout na dvě věci. Za prvé, na něco, do čeho se mi nechce, ale potřebuji to udělat. A za druhé, v tomto případě vidíte tady za prvé, to, do co se mi chce víc dělat a nepotřebuju to. To je taková hodně velká plážová taška, taková univerzální. Chtěla bych si ji udělat oboustranou, chtěla bych ji udělat obrovskou. A našla jsem doma tyhle ty dvě látky a nádherně se k sobě hodí, takže jsem si řekla, že si to udělám přesně z těchto dvou, jsou z IKEA, ale o tom určitě ještě později budu mluvit v
Myslím, že to bude perfektní kombinace. Nádherná pevná bavlna. Tu vpravo bohužel už IKEA nemá. To už neprodává. No, ale bohužel, než se vrhnu na taštičku, tak se musím vrhnout na něco jiného. A to je povlečení do našeho bydlika. Sehnala jsem látku v šíři 240, je to opravdu rarita, takovou šíři jen tak běžně neseženete. Už mám tady doma hodně dlouho, asi roka půl. A koupila jsem si i takhle trošičku ještě jinou látku na polštáře, že bych chtěla udělat nějakou kombinaci. Je to nádherný bavlněný popelín, slaboučkej. A měla bych se na to vrhnout a no, a ušít si to. Nechce se mi do toho. Tady už je sušená sůl z medvědího česneku, to už jste u mě viděli. Už je skoro suchá, ale nechám ji ještě trochu proschnout. A podívejte se, ta barva a ta chuť, no úplně mňam.